být obyčejným popelářem. Kdyby jsme tady nebyli my dva, tak by žili až po krk v hnoji. Není nic moc, ale stát se přes noc hvězdou. Co je? Mám Oscara! Cože? Našel jsem tady Oscara! To zamává s každým. Velký hollywoodský producent by chtěl koupit práva na tvůj životní příběh pro film týdne. Pozlátko Hollywoodu. V sobotu ve 20.15 na Joy Cinema.